Ke Staňkovicím se váže řada nej. Jsou v Ústeckém kraji nejmenší, mají 31 obyvatel, jsou první obcí Česka, která podepsala Evropskou chartu, jsou nositeli modré stuhy v soutěži Vesnice roku 2008 a v neposlední řadě mají též pozoruhodnou výtěžnost ve třídění odpadu. Loni vytřídili 114,3 kg. Snažíme se trochu vidět, jednak nejenom vidět, ale i zachovávat naše prostředí hezké, pěkné a čisté. Takže třeba máme akci v květnu, ukliďme si půdy a děláme velkoobjemový směsný odpad. Dřív jsme ještě objednávali kontejnery na železo, které nám velmi pomohly, aby poplatky pro obyvatele byly co nejmenší. Takže jsme dlouho drželi na 320 korunách na osobu a na rok. Tak nevím, jestli je to běžný, to skutečně netuším, ale třídí se tady, já nevím, žehličky, televize, monitory, počítače, ledničky, ale to zas nevím, jestli je to natolik neobvyklý, to fakt jako nejsem schopný posoudit, to nevím. My jsme obec, která pracuje i s ženami intenzivněji než jiná obec. Podepsali jsme Evropskou chartu rovných příležitostí a snažíme se spolu na všech těch společenských akcích působit i na děti. Nejsme malí, nejsme menší, ale jsme nejmenší a když to dokážeme my, tak už to dokáže opravdu každý.